Jo, ještě takhle před začátkem videa bych byl moc rád, kdyby si dal odběr na tento kanál. Jakož se blížíme k 1000 odběratelům a udělal by mi to neskutečnou radost. Tak jo, dobrý si video. Že jo, já zdravím u dalšího razery Fortnite. Dneska je to top 10 asi nejlepších a nejvíc tryhard pickaxů, neboli krumpáčů ve hře. Pár z vás si o to psalo, takže tady to máte. Ukážu vám jenom ty, co mám já, je tam určitě ve hře plno lepších. A tak. Takže jdeme na to. Takže na 10. místo jsem vybral tento něco, jo, můžete se přejít sami, já bych to raz řekl špatně. Já nevím mluvit kam. No, každopádně tento pickaxe je dost tryhard, má rádo spoustu OG hráčů, protože to byl vlastně pickaxe od Luskina v chapter 1. Takže já sám občas hraju, mám dokonce ve favory, takže jo, není špatný, je dost dobrý. Tak a můžeme jít dál. Takže na 9. místo jsem vybral Empire X. Je to dost dobrý pickaxe, už jenom z toho důvodu, že se zas tak často nevrací do shopu a ještě zároveň byl to můj úplně první koupený pickaxe z shopu. Nevím, kdy jsem si ho koupil, tuším, že někdy ve třetí sezóně. Jestli vůbec, jo, určitě no. Takže jo, je to moje taková vzpomínka na Uží Fortnite a jo, mám ho strašně moc rád, když ho neumím moc nakombinovat s moc věcma, že jo, takže tak. Na 8. místo jsem vybral Harley Hitter, je to baseballka od skinu Harley Quinn, který tu možná, ne možná, určitě někde mám. A je to tento skin. Mám jí i ty baseballku, nekoupal jsem úplně to celé kombo, jenom tyto dvě věci. Ale ta baseballka je strašně tryhard a doteď můžete vidět nějaké lepší hráč, třeba typu třeba Mongrala, jak hraje tuto baseballku. Myslím, že Bugai hraje. Jo, jdeme dál. Už na 7. místo jsem vybral Cosmic Llamacorn. Je to pickaxe, který už se nikdy nevrátí a bylo to za předplatné úplně, co to bylo teďka první nedávno, před měsícem. Takže jste to dostali ke skinu, který vůbec nevím, jak se jmenuje, ale mám ho tu někde nahoře, tady. Galaxia. Jo, dostali jste ten skin, pickaxe a možná ještě něco, backbling ještě. Takže je tak, není to tak špatný, když dost svítí, takže spíš na takové ty kreativy, nebo tak, je úplně skvělý. Jdeme dál. Na 6. místo jsem vydal pickaxe Icebreaker. Taková lopata je dost tryhard, taky hraje hodně tryhard hráčů, jo. Je to... Koupil jsem si ho hlavně, protože jsem ho viděl u spoustu youtuberů a takhle. Takže tak, no. Není špatný, je hodně dobrý, určitě doporučuji koupit, to je myslím 500 V-Bucksů, nebo 800, spíš 500 myslím. Tak jo, jdeme na další. Takže na 5. místo jsem vybral pickaxe Driver, tady je mi giftla fialka, takže díky. A jo, nakombinovat se spoustu věcí, spíš k holčičím skinům, protože takový malinký strašně, jo. A dobrý pickaxe, hodně dobrý. Takže na 4. místo jsem vybral pickaxe Vision. Je to strašně super pickaxe, který mi giftnul Vortex, takže moc děkuju. A strašně se mi líbí ty detaily na něm, jako třeba ty ostny nebo oko, to strašně super pickaxe. A hodí se nejvíc k černým skinům, takže tak. Na 3. místo jsem vybral pickaxe Starwond, je to strašně dobrý pickaxe. Tryhard, určitě doporučuji si ho koupit, to je jeden z mojich nejoblíbenějších pickaxů, tohle jo. Hrozně kupujte. Takže na 2. místo jsem vybral pickaxe Reaper. Je to kosák, ještě někdo dobře známe. Vrací se jenom na Halloween, takže tak je trošku vzácnější. A jo, mám ji strašně moc rád, hraju ji fakt strašně často. Je to jeden z mojich nejoblíbenějších pickaxe, vlastně druhý nejoblíbenější, jo. Řekl bych i nejlepší možná. Tak a na 1. a nejlepší místo jsem vybral pickaxe Candy X. Je to strašně super pickaxe, který byl v shopě jen párkrát a poprvé byl přidaný v sezóně 1, chapter 1. A líbí se mi na něm strašně jeden detail, kdy za každý kill sám rozsvítí jedna ta žárovka. Takže půjdeme si teďka společně do Battle Labu ukázat, jak to vypadá po každém killu. Takže takhle pickaxe vypadá po prvním kille. Víte, že se rozsvítila jedna žárovka, že svítí tam modrá. A jdeme na druhý kill teda. Takže takhle žárovka vypadá po dvou killech. Můžete vidět, že se rozsvítila druhá. A při příštím kle se rozsvítí ta třetí velká. Takže můžete vidět, že už svítí po třech klech všechny tři. Teď se budou rozsvícet malé žárovečky.
po 4 kilech, ani nevím, jaká se rozsvítila. Jota nahoře vedle, to je úplně... Už to je růžovou, že tam svítí nahoře. Teďka mezi těma dvouma. A teď můžete vidět, že i malé jarovečky svítí už úplně nahoře. Takže tak. V každém kilu se tam pěkně tak resetuje, ale můžete vidět, že svítí další. Tak momentálně mám 7 kilo a už svítí, aby se říct, polovina pickaxu. Teďka bych vám rád ukázal animaci, jak to vypadá, když dáme kill, takže se takhle rozbliká celá. Můžete vidět, že už jich svítí víc. Dáme rozloup. Jo. Tak a pickax teďka neudělá animaci, protože jsme to vytáhli později nejspíš. Jo, rozbliká se. Nějak na 13 killech myslím, že už je to max. Teď už jich svítí fakt jako hodně. Už jenom pár jakoby problikává. Krása. Tak. Takhle to je právě po 14 kilech. 13 není max. Teď je možná max. 15. Jo a tohle už je max. Páče, že max je 15. Tohle to už je nejvyšší level, kterého můžete dosáhnout na tomto pickaxu. Za 15 kg vám takhle pickax bude celou dobu blikat. Můžeme zkusit ještě jednou zabít, ale pochybuji, že se tam bude dít něco nového. Ne, pickax už prostě pořád jenom blika. Jo, takže to je taková zajímavost a taky důvod, proč mám ten pickax úplně nejradši. Protože má takovouhle krásnou animaci. A tak no. Takže já doufám, že se ti toto video líbilo a tento závěrečný, dobrý, no podle mě dobrý, já nevím jak myslíte vy, ale podle mě nebyl zase tak špatný snipe. Takže jo, já ještě doufám, že se toto video líbilo, jestli tak dejte like, který vás dost prosím, protože chtěl bych tento kanál posunout na nějakou vyšší úroveň. A hlavně bych vás moc chtěl poprosit o odběr, kdybyste ho dali, byli byste fakt jakože nejlepší, jo, jakože... Já nutím vás, aby bych za to strašně moc rád, protože už bych rád měl 1000 odběratelů, jelikož bychom za to mohli udělat nějaký fakt dobrý speciálek s webkou třeba. Tak jo, mějte se hezky a čau.